Vajíčky. Už jste natáčený? Ano. Takže já hned přijdu. Oho. Jak odletěl to? Aru, koukej se. Je, napínáme. Hele, hele. Počkej, počkej. Poslouchej. Bude píska. Hele, ty říkej one. Jak to, že poletí? Tak zkusíme. Já říkal by ticho, mám vyjasně. Chceš ten klobouk zpátky? Ne, to by mě padalo. Takhle děti, koukejte na to letadlo. Bude ráno, nevětněte se. Za takových 20 sekund se to rozeběhne a poletí. Všechny obraty se budou lítat tam, jak je ten kastlík. Takže tam? Tam, jak je na zemi ten kastlík, tam bude centrum obratu. Tam je to továrna, velikrárna. Jo. Letíme. Hele, hele. Vždycky koukejte přece, on se vždycky vrátí, nebojte. Toto tu je nějak plus minus od základná výška letu. Jo? Plus minus, když jsem se v tyhle výšce měl celou dobu pohybovat. No já, jak já, aeroplán. A já ho řídím, aby si výšce letěl. No, teď udělám přelet, dvakrát přelet přes hlavu. Říká se tomu dvojitý souhle. Já. Jo, takže začnu na druhé straně a tam vyletím u toho kastlíku. A druhý. Tak. Teď uděláme tři premeci kulaté. Tak, ty by měly být na místě stejného rozměru. Takže jeden, druhý, třetí a půl a na záda. Teď to jedno letí obrácení, čiže aj řídit ho musím obráceně, že jo? Opačný pohyby ruky. Jo? Takže takhle to lítá na záda. A zase do toho metru a půl výšky a maximálně plus minus 20 cm rozstyl. Opačné premety. Obrácené. Sleduje, že ten motor si přidává umíla sám, podle zátěže. Teď se pokusíme namalovat čtverečku z ruchy. No, vždycky dva a dva za sebou. Takže, jedeme. Teď vyzkoušíme ty čtverečky odmotat, to znamená, otočíme je opačně. Dej, letadlo blbne. Ne, právě že ne, děda mu dává pokyny. Teď uděláme pokus o trojuhelník. Děda mu to říká, co má dělat to letadlo, víš? Jo, takže zkusíme trojuhelník. Bude následovat nějaká osmička. Taky dva. Kulata. Jeden. Kula, druhý kula. Další kula. A otak. Ne kura ze stromu, kula. Koule. Kulička. Koule. A uděláme čtverečka tu čtverečkovou osmičku. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Buh, buh. Uděláme osmičku na sporáka. Nehuláka. Duho. Jedna koule. Druhá koule. Zasa koule. A další koule. A domů. Uděláme přesýpací hodiny já. Takže. Šup. Tam. Teď uděláme osmičku nad hlavu. Prostě, před
Ano. Takže jeden. První lísteček. Druhý lísteček. Třetí lísteček. Čtvrtý lísteček. A šťopka. No. Takže hele. Takhle se to řídí, já. A teď se dívej, co to je rodila. No. Se tou rukou. No, já už začnu na místo a jdeme přistát. Sedět, sedět, nikdo mi chodit, já musím přistát. Tady se je letiště. Ano. Tohle je letiště na tohle letadlo. Teď si vlastně zmotaj šňůry. To tleská v těch rukavicích. Nevím, pro se dědo. Ale Maru. Co? Jakoby kyčle z tebe, Marí. Baráda, dědo. No, že jo? Si to můžete začít zkoušet doma. No. Udělejte si nějakou panenku a to šli na špagátku. No. Tady dětská paráda, můžeme vstát? Jasně. Už strašně bolej kyčle. Nevběhnou do toho. A nevběhnou do drátu, dětská. Stojte. A je hned zmotám. No. Peti, zvedneš tátu? Víš, Helčo. Podáš mě ruku, zvedneš mě. No, zaber. Zaber. Ještě, Helčo. Ještě. Děkuju. A můžeš udělat indiánskou babičku? Hoď to dělali. Na sebe to palto, nebo jak se tomu říká. Jak to měli indiáni? Co to měli? Já nevím, Helčo. Končo. Končo.